Ahoj všichni, já vás vítám u nového videa. Takže znova. Ahoj všichni, já vás vítám u nového videa. Nové video dneska, já se vám ještě jednou teda omlouvám za ten vlog, protože prostě to nešlo. Tak dneska vyjde, nebo jakoby... Prostě... to... Jakoby televize, novou televize, prostě mě to pořád hraje. No já vás vítám u nového videa a nové video dneska, nebo jakoby u vás dneska, u mě pozítří. Ta televize mě to fakt štve. Teď toho bude Bubble Logitech a ještě dneska jakoby u vás vyjde Vykejcej se Emmy, hashtag 7. A v pátek teda, vyjde Dance Life, hashtag 3, a vlog z vánočního stromečku, nebo u vánočního stromečku, tak jdeme na to. No a v pátek teda vyjde to Dance Life 3 a zpívání, nebo prostě vlog z vánočního stromečku. A dnešním videu teda bylo Bubble Logitech a není to úplně Bubble, že je to Bubble Tea. A už novou telku, funguje mi. Dneska si budu koukat na slovíka. Dělám třeba tady na domácí kuchařku, tak to fakt doporučuji. Super, no, takže jdeme na Bubble Logitech. Takže první otázka, nebo jakoby z Bubble Logitechu. Prostě oblíbená příchuť. Já miluji teda C-Shock. Takže ho dneska mám, pořád si skoro dávám C-Shock a do toho brusinkový kuličky. A nebo je granátový jablko dobrý. A s lečí kuličkama. Určitě se kudí teda Indico Korad, jak dělá nějaký takový as. A jak tam řekl nějaká borůvka chill. To by byla fakt super. No. Takže... To. A nebo třeba malina bílá broskev s jahodovým želé a mix kuliček, tak to je taky super. A nejčastější pobočka, to je asi Mercury Centrum, takže asi Mercury v Českých Budějovicích. A nebo Globus. Ale tam mají přímo Bubble Logitech. Takže tak. Další otázka je menší nebo velký bubble? Asi podle mě větší přejem. Tak. Další otázka je teda třeba oblíbený brčka a kolik jich. Já si většinou v poslední dobu dávám dvě. A my jsme byli teď s kámoškou zime stále. Tím se zdravím. No teďko někdy. Teď někdy s Natkou, takže ahoj Naty. To bude v pátečním vlogu, takže se těšte, pak to bude Hanča. Možná ještě druhá Natka. Čus. A počet brček, teda dvě většinou teď. A my jsme, když jsme byli v tom semestru, tak jsme si jich tam dali asi 105. No, takže teď tu mám takhle dvě. A většinou si dávám žlutý a pak takovýhle nějaký růžový. Dneska třeba mám takovýhle hezký a pak takovýhle druhý hezký. A taková rychlá a poslední otázka, no možná poslední. Je teda jakoby povídání o filech, co se nám stalo s Bobožím. No třeba dneska, my jsme prostě šli, tam jsou takový jezdící schody dolů a já jsem šla. Jak jsem měla takhle ty dvě brčka, tak já jsem si z toho dala ten obal, ale to jsem mi držela u sebe. A chtěla jsem to propíchnout, aby třeba jedno bylo tady a druhý tady, jo, tady jedno, tady druhý. Jak jsem je měla u sebe, tak jsem to píchala na jedno místo, takže vždycky mi třeba zmoku. Tak. Aby jsme se prostě nezalkodili, že to je vždycky dobrý se teda takhle, aby každá a ne takhle. To mi vždycky mělko.
aby jsme se náhodou nedotkli tý druhý. Takže to mě to zaštve. Nebo jednou jsem chtěla, protože mě úplně nechutná moc mango. Jako normálně. Takže já jsem chtěla říct nějaký mango a pak mi moc nechutná u Babeloji. Myslím, že je to marakuje. A my jsme takhle jeli v autě a říkala jsem, že jsme měli asi na bubble. No, jak jsem tak přemýšlela. A přemýšlela jsem prostě, že mi nechutnám tam marakuje a mango. A když jsem tam pak šla, a tak já. Dobrý den, já bych si dal marakuje a mango. Z chili kuličkama. A do toho jahodový želé. Takže nakonec jsem dostala marakuje a mango. Mango mi fakt hodně nechutná. A do toho chili ličí kuličky. No, takže to by byly taky dva faily. No, a chtěla bych vám ještě říct, že teď z toho, to je takový ještě to. Že místo holu, to jsem chtěla udělat tu, prostě z hry hol, jsem chtěla natáčet holy. A místo toho bude vycházet teda destrukční deník. Já nemám úplně destrukční deník, ale mám takovýhle notisek. A bude to teda vycházet, já už jsem si tam udělala takhle jeden, takhle druhý výrobek. Ale jsem jenom tak žikem vám chtěla říct, že to se neobávejte. Pokud se vám videjku líbilo, dejte like nebo odběr a svůj milšího. Bye bye, tedy čau čau.